Legendární a ve své době i velmi populární německé malé motocykly značky Simpson jsou už sice dávno minulostí, ale Petr Hradecký z Litoměřicka na ně nedá dopustit. Je už 10 let jejich nadšeným sběratelem a dnes v Žabovřeskách nad Ohří otevřel jejich muzeum. Výfuk je jenom zastrčený, takže proto vlastně má takový ten prskavý zvuk. To je jedna z prvních motorek, kterou po válce firma začala vyrábět, Avo Turist. U nás ale spopulárnili až další typy Simpsonů. Mně se vybaví Simpson S51 Enduro. Pořád funguje, tak zjevně dobrý. Ano, právě tahle motorka v socialistickém Československu zažila největší boom. Bylo to v 80. letech minulého století. Tehdejší mladí kluci by vám za ní ruce utrhali. Kdo S51 vlastnil, byl, jak se říká, in. V Německé demokratické republice se stačilo vyrobit 3/4 milionu kusů. Kdysi jsem po něm toužil. Bylo to úplně jiný sezení než na Pioníru, jo? Takový pohodlnější. Pro vaši představu, takovýhle kousek se dal před 30 lety pořídit za nějakých 5 500 korun, což znamená asi dvojnásobek tehdejšího průměrného platu. Hodně populární motorky vyráběl Simpson v 60. letech v takzvané ptačí sérii. Vrabčáky, špačky, poštolky a vlašťovky. Před konkurencí měli jednu výraznou přednost. Dali se opravit jednoduše, na koleni. Tento motocykl jsem si přivezl ve 3 zelených přepravkách od ovoce a zeleniny a po několika měsících práce vlastně vypadá takto. K vidění je v nově otevřeném muzeu i unikátní invalidní tříkolka pro přepravu osob s omezenou pohyblivostí. Doporučuji všem, aby sem tady zajeli. Žádnou slabinu motorky značky Simpson podle jejich fandů neměli. Když se o ně majitel dobře staral, byly nezničitelné. Věřit tomu můžete i nemusíte. František Niklas, Televize Nova. A teď už sport.